vás. Filmového všeuměla trápila závislost na kokainu, ale proslavil se i v Hollywoodu. V druhé polovině 30. let herec Hugo Haas hodně pracoval. Chtěl být jako Charlie Chaplin, který na svých filmech prakticky vše dělal sám, takže Hugo se pustil i do psaní scénářů a režie. Od svého režijního debutu, kterým byla filmová verze hry Edmonda Konráda Kvočna, byl nesmírně úspěšný, jenže velmi brzy měl přijít krutý pád, po kterém populární komik musel doslova utíkat o život. Byl totiž Žid. Narodil se v brněnské Bezručově ulici, majiteli obchodu s obuví Limpmanu Hasovi a jeho manželce Elke Epsteinové. Rodině se vedlo dobře, brzy se přestěhovali do nově postaveného bytu na Biskupské. Hásovi se hlásili k českému prostředí. Oba synové, Hugo měl totiž staršího bratra Pavla, který byl talentovaným hudebním skladatelem. Studovali zpěv na brněnské konzervatoři, kde mezi jejich učitele patřil i Leoš Janáček. Ten Hugovi prozradil, aby se místo zpěvu raději věnoval herectví a ukázalo se, že pedagog talent svého studenta odhadl dobře. Hned po absolutoriu v roce 1920 tmavookého herce angažoval ředitel brněnského národního divadla. Po dvou sezónách se přesunul do Ostravy, Olomouce a nakonec do vysněné Prahy. Od roku 1924 účinkoval na scéně divadla na Vinohradech. Byl milý a tak pěkný, až se nám zatajil dech, jak na něj vzpomínala kolegyně Olga Šeňpfugová. Úsměvy se suchým humorem, každým coulem moderní. Miloval noční život pražského velkoměsta a brzy se stal jednou z největších hvězd své generace. Vzhledem k tomu, jak exceloval na divadle, vždyť po pouhých 5 sezónách se dostal do angažmá v Národním divadle, si ho musel zákonitě všimnout i film. Debutoval ještě v němé kinematografii, přesně v roce 1925, v komedii 11. přikázání. Ale opravdovou slávu mu přinesly až filmy zvukové. Jeho první oblíbenou postavou se stal židovský obchodník s textilem a vášnivý fotbalový fanda Richard Načeranec ve veselohře Muži v offsideu z roku 1932. Od té doby točil minimálně jeden snímek ročně, obvykle ale víc, a k některým z nich si navíc sám psal scénáře. Zkrocený bouřlivák. Jeden z prvních filmů, ke kterému spolu s režisérem Martinem Fričem Hugo napsal scénář, se jmenoval Život je pes. Tato veselohra o svérázném hudebním skladateli byla také první, do které Haas pro hlavní ženskou roli doporučil manekýnku a začínající herečku z Mladé Boleslavy a Dinu Mandlovou. V té době si měl bouřlivý a vášnivý vztah, během kterého z víceméně neškolené dívenky vyrobil sebevědomou herečku, jejich láska se ale brzy vyčerpala. Hugo Haas byl ostatně odjakživa velký svůdník, o jehož milostných avantýrách se mluví dodnes. Podle některých spekulací byl milencem Olgy Šeňpfugové, ač se přátelil s jejím celoživotním partnerem Karlem Čapkem. Během natáčení komedie Kariéra Pavla Čamrdy se pokoušel o mladinkou Lídu Bárovou. Neodolala mu ani holka s čertem v těle Ljuba Hermanová. Vedle slavných milenek však často sváděl i bardámy, servírky či úřednice. V roce 1937 se však známý bouřlivák usadil. Poznal totiž o 16 let mladší šlechtičnu ruského původu Mary Bibikov, která se objevila v komparzu v jeho režijním debutu Kvočna. Haas jejím půvabům brzy podlehl, překřtil ji na Bibi a přestěhoval do svého bytu v Jungmanově ulici. Bibi radostně hospodařila a smíčila, přičemž koupelně objevila bílý prášek. To je kokain. Vyhoď to,
To jsem brával dřív, komentoval situaci Hugo. Zatajil tak před svou novou známostí dlouholetou závislost, která mu celá léta strpčovala život. Podle Mandlové kvůli droze často mýval záchvaty beznaděje a omrzelosti a také býval čas od času bez peněz. Den před podpisem mnichovské dohody se Hugo a Bibi vzali. Proč se známý bon vivant Haas oženil právě teď? Já jsem už potřeboval klid. Vědět, že když přijdu domů, někdo tam je. Vždyť do té doby byla jeho věrnou souputnicí jeho buldočka Pepina. Jedním z důvodů překotného sňatku ale byla zhoršující se politická situace. Bude válka, utrousil Hugo. Musím tě zachránit. Jinak o svatbě nemluvil. Zakázalo mu to vedení Národního divadla, které se obávalo, že ženatý milovník by přitahoval méně faninek. Bibi ale takový přístup celkem vyhovoval. Naše svatba tak měla příchuť jakéhosi tajemství. Konec krásného snu. Marie ráda vzpomínala na celý život s Haasem. Vůbec nejkrásnější pro ně ale byl rok a půl, který spolu strávili v Praze. Učila se vařit česká jídla, která Hugo zbožňoval, a rozptylovala jeho občasné deprese. Hugo trávil většinu času v kavárně. Četl, v knihách hledal náměty pro další filmy. Hrál, zkoušel, točil. Své paní říkal maminko, a to už v době, kdy ještě nebyla těhotná. Vždycky před premiérou se jí ptal, maminko, myslíš, že budu dobrý? Své ženy se ale líbil v každé roli. Šťastné období netrvalo dlouho. Už v 8. měsíci těhotenství, 2. února 1939, dostala Bibi porodní bolesti a porodník Karel Steinbach ji okamžitě odvezl do Borůvkova sanatoria, kde se ještě téhož večera císařským řezem narodil Haasův syn Ivan. Z invazivního zákroku se Marie musela dlouho zotavovat, v čemž velmi pomáhal manžel, který za ní do nemocnice chodil téměř denně. Každý večer mu připomínala. Hugínku, musíš do divadla, vždyť dneska hraješ. Haas je totiž z obavy o její zdraví zatajil, že co by žit. Už 27. února 1939 dostal z Národního divadla výpověď. S touto bolestnou skutečností se směřovala jen těžce. V době představení chodil po pražských ulicích, kde na něj z plakátovacích ploch křičelo Národní divadlo, bílá nemoc, v hlavní roli Hugo Haas. Doktora Galéna už ale hrál někdo jiný. Útěk a exil. Herec si už od podpisu mnichovské dohody uvědomoval, že bude muset republiku opustit. Definitivně pak rozhodla příhoda, kdy v baru po Hugovi střílel opilý německý důstojník. Marie, která nebyla židovka, svému manželovi doslova a do písmene zachránila život. Obcházela cizí vyslanectví a všude prosila, aby s mužem mohla odjet za hranice. Odvážila se i na gestapo. Tenkrát se ještě na úřadech podepisovala perem a ingoustem. Jak jsem stála u kalamáře, převrátila jsem ho na Hugův pas, takže se polila jeho fotografie. Začala jsem se německy omlouvat. Řekla jsem, že chci s mužem do Paříže, že tam máme tetu. Pasy vydávali Němci, kteří Haase neznali. Nazítko jsem dostala do obou pasů. Jejich synkovi, Ivánkovi, bylo pár týdnů. Měl novorozeneckou žloutenku, dlouhá cesta nepřicházela v úvahu. Rodiče jej proto nechali v Praze, s naivní představou, že se pro něj Bibi brzy vrátí. Haas brzy dostal v pařížském Théâtre Pigalle v představení, ve kterém hráli jen emigranti hlavní roli Joba. Občas točil propagační filmy pro velvyslanectví. Dostal se také k práci v hraném filmu Oceán v plamenech. Postupující válka ale manžele hnala dál,
takže se v listopadu 1940 dostaví do USA. V Hollywoodu Hugo začal novou kariéru. Nejprve na jevišti ve hrách Šafránový květ a od roku 1943 i ve filmech. Poprvé si zahrál ve snímku Dny slávy, po kterém rychle následoval další. Sám psal a režíroval, později i učil. V roce 1946 do státu přijela vdova po Pavlu Haasovi, Hugovu bratrovi. Přivezla s sebou Ivana, kterého jeho rodiče neviděli dlouhých 7 let. Za svou pravou mámu považoval tetu Soňu. A můžu ti říkat maminko? Ptal se chlapec Bibi ostýchavě, když se dozvěděl pravdu. S Hugem to bylo ještě horší. Jsi pořád ještě klaun? Řekl mu totiž, že jeho otec je herec. On ale znal jen cirkus a klauny. I když se v Americe Haasovi dařilo, jednou přišel ten den. Ozval se zaklepání na dveře. Otevřel jsem, ale nikdo tam nestál. Byla to touha dostat se do Evropy. Že by se ale vrátil do Prahy, o tom Hugo neuvažoval. Věděl, že komunistický režim by mu nebyl nakloněn o mnoho více než ten nacistický. V roce 1961 se proto rodina odstěhovala do Říma a odtud po roce ještě blíž Hugovu rodnému Brnu, do Vídně. Pozváním z Prahy Haas několik let odolával. Odvážil se přijet až 16. listopadu 1963. Jeho návštěva, během níž potkal staré přátele, bývalé lásky či věrné diváky, byla triumfální. Přesto se do vlasti už nikdy nevrátil. V roce 1968 se sice na cestu chystal, odkládal ji, ale ze strachu ze silných emocí. Když pak došlo k okupaci země sovětskými armádami, byl Hugo v šoku. Ještě se narychlo a tajně podíval do Brna, Rudé hvězdy na domech, přejmenované ulice i nová sídliště ho ale děsily. Poslední měsíce života špatně dýchal a úzkostlivě se bál smrti. Jednoho dne na procházce viděl černé vrány. Fuj, to je smrt, urplivo si. Toho večera ho Bibi nechala samotného a šla přespat do kláštera, kde pečovala o opuštěné děti. Hugo si dal vařit vajíčka, ale nejspíš na ně zapomněl. Když běžel do kuchyně plné kouře, nadýchal se černého dýmu, což pro těžkého astmatika byla smrtelná rána. Zemřel 1. prosince 1968 a ještě téhož dne Marie nechala utratit jeho milovaného starého pudla do douška. Hugo si vždycky přál, aby odešli společně. Chtěl prý vidět, jak Dodo tam nahoře čůrá na strom. A ještě jedno přání mu manželka dokázala splnit. Dne 17. prosince 1968 se konalo slavnostní rozloučení s Hugem Haasem na scéně Národního divadla. Hned po něm byl jeho popel odvezen do Brna a spočinul na hřbitově v Židenicích. Hugo tak dodnes leží vedle maminky, jak si přál.